Vítám vás u dnešního dílu podcastu Před tabulí, kde neexistuje žádná špatná odpověď. Mé jméno je Katka Berková a dnes jsem si pozvala úžasného hosta, Věrku Kořistkovou, známou taky jako učitelka Věrka. Znáte ji z Instagramu, Facebooku, ale i třeba z jejího e-shopu, kde sdílí svoje materiály pro učitele a učitelky. Má za sebou dlouhá léta praxe na prvním stupni a dnes nám poví o své cestě, o náročných chvílích i radostech učitelství a taky o tom, co jí baví právě teď. Ahoj Věrko, jsem moc ráda, že jsi přijala pozvání do našeho podcastu. Ahoj Kačko, ráda jsem přijela, protože jsi fajn ženská a dobře se mi s tebou povídá, takže se těším. Já se taky hrozně těším, mám celou řadu otázek, je jich tolik, že jsem je ani nemohla všechny, prostě by se mi nevešly. Ale i přesto, že se týkají spíš těch pozdějších témat, ke kterým se dostaneme, nemůžu si odpustit kvůli divákům takový ten začátek. Cesta k učitelství. Náš podcast je nejenom teda pro učitele, ale pro všechny, kteří nějakou lásku k učitelství pociťují a vůbec ke vzdělávání dětí. A tyhle ty diváky určitě zajímá, jak zrovna ty jsi se k učitelství dostala. Takže mě řekni, vzpomínáš si na to, kdy ses rozhodla a jak? To se nedá zapomenout, protože já jsem v první třídě měla paní učitelku, nejprve úplně skvělou, mladou, krásnou, úžasnou. A ta nám v pololetí odešla, šla na mateřskou a dostali jsme starou, zlou a já jsem si po té změně jsem si říkala, já jednou budu paní učitelka a budu úplně jiná, než je tady tato zlá. No a pak ještě jsme měli v družině moji sousedku, taky mladou, krásnou po škole, paní vychovatelku. A ta s náma dělala spoustu věcí, takže ta byla další motivací. Takže to bylo asi takovým podnětem, kdy jsem si poprvé řekla, chci být paní učitelka. Často to tak je, že tě motivuje právě ta tvoje paní učitelka, u mě to bylo stejně, teda mimochodem. Měla jsem úžasnou, krásnou paní učitelku v druhé až páté třídě a tímto jí teda zdravím. V každém případě to byla tak, díky který jsem teda chtěla jít učit. Nicméně pojďme zpátky k tobě. Pamatuješ si ten první den před tabulí? Nevím, jestli úplně první den, ale pamatuju si úplně první třídu, kterou jsem měla, tak to byla 5. třída a oni měli už několikátou paní učitelku v té 5. třídě. Já jsem byla asi 4. nebo 5. A to byla třída, která mi opravdu dala zabrat. A to byla taková, jako hodili mě do vody, ale tak zvládla jsem to. Tak to bylo takové jako... Bylo to náročné. Křest ohněm, ano. Úplně přesně, no. A úplně jako přímo před tabulí, nevím, taky jsem byla nervózní, samozřejmě jsem začínala. Byla jsem mladá. Bylo to náročné. Můžu si to představit. Řekni mi, ty teďko jsi vlastně taková velká inspirace mnohým učitelům, ale kdo tebe inspiroval, když jsi učila? Když jsem učila, určitě kolegyně, ale ještě my jsme měli úžasného třídního učitele. Nevím, jestli mě někdy bude slyšet. Teď už je v důchodě, ale pořád je štramák. A on nás měl vlastně jako třídní od 5. do 8. třídy, pan Jirka Kupka. A ten byl úžasný. A on mi dal hodně. On nás učil český jazyk a učil ještě tělocvik a byl skvělý. A to taky, jako jsem si říkala, ten je fakt dobrý a byl mladý a krásný tenkrát. Takže jsme byli všechny do něho zamilované, takže i on mě hodně inspiroval.
Takže si vzpomínáš na to, jakým způsobem on učil, anebo vyloženě to byla jenom jako ta osobnost jeho? Asi jenom ta osobnost, už si nespomínám přesně, co všechno. Vím ještě, že mě připravoval na přijímačky na střední pedagogickou školu, takže mě učil, jak říkat pohádku, jo, jak to prostě prožívat a jak měnit hlas a takhle, což se mi pak hodilo vlastně v tom učitelství. No. A ještě jedna věc, ještě jsem měla paní učitelku, ona mi sice neučila, ale ona v té době, kdy já jsem se dostala na pajdák, tak učila první třídu a ona vždycky přišla za mnou a říká, Věruš, pojď. Sice se to nesmí, ale Věruš, pojď, ty jsi ta učitelka, pojď, budeš mi opravovat sešity. Nebo prostě něco jsem pro ní dělala do té To je první super. třídy, ona tenkrát učila první třídu. Takže to taky bylo fajn, no, tak to bylo takové jako Takže, super. takže tě jsi měla spoustu super vzorů, který vlastně tě přivedli až k tomu učitelství a jak dlouho jsi v tom učitelství zůstala? No, 35 let a Wow. něco. Začala jsem vlastně v 18, kdy jsem nastoupila po maturitě. Já jsem toho prošla víc. Po maturitě jsem nastoupila jako pionýrská vedoucí na skupině v Opavě. To jsem dělala půl roku, než nám zacinkali, nebo jsme zacinkali klíčema. No a pak jsem vlastně po tom půl roce, kdy zrušili ty skupiny, tak jsem začala dělat vychovatelku. Dělala jsem pár let vychovatelku, no a pak mě kolegyně v práci pořád přemlouvaly, běž učit, to je super, protože já jsem učila na malé škole a učila jsem tam vlastně takové ty předměty jako přírodověda, vlastivěda, prvouka, tělocvik a výchovy. No a oni pořád běž, tobě to jde, zkus, dej si přihlášku. No tak jsem si podala přihlášku a prostě to vyšlo, no. No, Tak jsem začala studovat a vlastně po prvním roce studia jsem začala učit. no, byla to pestrá cesta, ale každá ta zkušenost je prostě v tom učitelství znát a ulehčí ten začátek. Mhm. Takže doufám, že i tobě to ten začátek ulehčilo, to, že jsi Jo. prošla tím lepším. Určitě ano. A mě to vlastně nahrává na tu otázku. Chtěla jsem vědět, jestli v průběhu toho učitelství, jaké všechny ty pozice a role jsi si jakoby prošla. Něco si teda už teď řekla, ale já vím, že učitelé jsou často koordinátoři ŠVP, knihovníci, zdravotníci a mají všechny tyhle ty možné další role, kromě toho, že učí. Jaké všechny si prošla ty? Tak jako zase jich nebylo tolik. Ne? Ne. Já jsem prostě chtěla být hlavně učitelka. Ukotvila jsi se prostě v tom. Mhm. Je fakt, že jsem dělala nějakou dobu, pár let jsem dělala metodičku pro první stupeň. Role, které dělá učitel, jakože zdravotník, psycholog, pokladník, já nevím, prostě těch rolí je hodně. Já jsem věděla, že nějaký vylovíš. Určitě tam něco bude, ale vždycky jsem chtěla hlavně učit, jo? Že neměla jsem ani ty ambice, že bych chtěla dělat ředitelku třeba nebo něco, protože mě nebavilo, ani nebaví doteďka, mě nebaví papírování a takové ty organizační záležitosti, já jsem chtěla učit. Je to na tobě vidět. A myslím si, že je krásný, když prostě někdo chce učit a podaří se mu to udržet to celých 35 let, neuvěřitelné. Jak bys řekla, nebo dokázala by si ve svém dosavadním životě najít nějaký jako profesní milník, který by si řekla, tak teď se všechno změnilo a koukám na to třeba jinak, i ať už věkem, zkušenostmi nebo třídou, kterou si odučila. Něco takového zlomového, kdy si se prostě něco v tobě zlomilo a řekla si, budu to dělat jinak, anebo teď už vím, jak na to. Tak životní milník, když jsem se stala babičkou, začala jsem vnímat ty děti trošku jinak a začala jsem být mírnější. Hodně jsem polevila ve svých nárocích, ty nároky byly stejné, ale tak nějak takový prostě ten přístup k těm dětem byl trošku jiný. Emoční, taková emoční proměna trošku. Přesně tak. A začala jsem to brát trošku prostě jinak. Pak takovým milníkem bylo to, že jsem se rozhodla prostě už neučit. A to bylo velké rozhodnutí. A já jsem si nikdy nemyslela, že k tomu dojde. Jo. To chápu. No.
Tomu rozumím. A obecně se ještě k tomuhle vrátím, protože si myslím, že pak v závěru i tady tu rekapitulaci a tu zpětný pohled Mhm. tvůj určitě každého bude zajímat. Proč? Proč? Ono se mě na to ptají už na těch Je mi sociálních to úplně sítích. jasný, proč. Proč? Máš čas si to ještě promyslet v klidu. Ano. Ještě si to v klidu promysli. Já se tě ještě teďko zeptám, když jsme vlastně v začátcích vlastně toho tvého učitelství, ty jsi odučila spousty let a mě by zajímalo, ty už máš tu možnost říct, za těch 30 let změnilo se to školství, posunulo se to? Aha. Jestli se posunulo, posunulo se úplně neskutečně rychle a moc. A teď v posledních letech to prostě úplně nějak graduje. Um, já jsem měla pocit vždycky, že je to taková pohoda. Ty děti, že jsou v pohodě, já jsem v pohodě, všichni kolem jsou v pohodě. A najednou prostě je to všechno ve spěchu, pořád je nějaké papírování, pořád jsou porady, pořád se něco děje a na učitele jsou velké nároky. Protože fakt jako rodiče na ně kladou nároky vysoké. Rodiče pořád těm dětem ulevují, snaží se dělat spoustu věcí za ně a ten učitel pořád funguje a prostě jsou velké nároky na toho učitele. Děti jsou jiné, než byly kdysi. Nevím, čím to je, jestli tou uspěchanou dobou. Určitě. Že? Já si Určitě. myslím. Už jenom já když to vidím, jak jsem třeba byla vychovaná já, nebo jak je vychovávám i já dneska syna, už jenom to, že jsou třeba obecně ty nůžky mezi těma rodičema různé. Mhm. Já třeba mám možnosti nějakého home officeu, jsou maminky, které si to vůbec nemůžou dovolit. Už jenom tady ten velký rozdíl, že já můžu být s dítětem doma, pracovat, on vidí, jak pracuju. To jsou úplně jiné modely, než jsme jako za nás byli zvyklí. A taky i v těch možnostech, které těm dětem můžeme dát, který já jsem prostě neměla. A i když by naši se pro mě rozdali, tak prostě nebyly ty možnosti. Přesně tak. A náš malý už procestoval svět a to já jsem prostě, i když naši se snažili, jezdili jsme na Šumavu, že jo, a tak dále, po zámcích, ale prostě z Evropy jsme se nikdy nedostali, že jo, až když jsem byla dospělá. A to si myslím, že hodně rozšiřuje i pohled těch dětí, mají oni sami i přístup k technologiím, ke všemu, že jo. Přesně tak, ale mění se i nároky na děti, co se týká výuky. Určitě. Pořád se slevuje a slevuje a ono, nevím, jestli je to dobře. Já vím, že si mají mají možnost si spoustu věcí vyhledat. Mají spoustu možností jiných, jako než jsme měli my. Nebo ty děti, které já jsem učila v těch začátcích, že jo. Ale já si vlastně myslím, že by ty nároky měly být vyšší, už jenom právě proto, že mají spoustu možností si vyhledat věci, ale jak je budou třídit? Je to taková zvláštní doba a to je možná i jeden z těch aspektů, proč jsem prostě se rozhodla odejít z toho školství, protože jsem měla pocit, že jsem v jiné době nebo z jiné doby, že prostě do té doby nějak nepatřím. Rozumím. Rozumím. Už ti to prostě nedávalo takovou radost a smysl jako na začátku. Chápu. Ano, tak nějak. Chápu. A to je velký profesní milník. To si myslím, že můžeme tuhletu otázku tě hezky uzavřít, ale zároveň i si nám hezky popsala to, jak se vlastně změnil ten svět od té doby, kdy jsi začínala učit a měla si tu radost a tu vášeň do toho jít. Určitě si za tu dobu svý praxe zažila něco, co tě úplně rozhodilo a bylo to něco, co si vůbec nečekala a naopak něco, co tě hrozně bavilo. Co bylo to, co tě pohánělo? Co mě pohánělo, tak vždycky to bylo ta radost v těch očích těch dětí. To je nejlepší. To je prostě, a ještě když jsou ti prvňáčci, ty nunátka. Malinký dětičky, ježiš, já vím. Teď jsem ještě víc emoční, protože můj vnouček nastoupil včera do 1. třídy a má dcera vlastně poprvé učí 1. třídu, tak to je takové jako pro mě náročné teď. Jsi pyšná maminka a pyšná babička. Chápu. Jsem. A
Takže to, když se dětem něco podařilo. Když jsem něco připravila a ty děti prostě to udělali s radostí, bavili se a přitom se učili. A takže to bylo to nejkrásnější. Hmm. Nebo když přišli, paní učitelko, to bylo dneska super, jako jo, tak to Ta tak pozitivní prostě. zpětná vazba od dětí je vždycky fair, Přesně, taková přesně. prostě, jak je. Není to žádný zaobalení, nečekáš od nich žádnej no faleš, prostě oni přijdou a řeknou, buď se mi to líbilo, nebo ne a můžeš tomu věřit. Přesně. Jo, Takže přesně. to bylo to úplně nejúžasnější. A to je ten motor, který, když už přišlo na to, že jsem cítila, že už nemůžu, a pak ty děti prostě takhle zafungovaly, tak to je takový ten hnací motor, který jede a který popohání. Je to krásně, jsi to shrnula. A teďko, aby jsem teda z té dojemné zóny ustoupila, Ano. řekni mi, co tě naopak hrozně celou tu dobu štvalo. Co mě štvalo? No, papírování. Já jsem vždycky říkala, já chci učit, já nechci být sekretářka, Hm? nechci prostě tady vypisovat, a samozřejmě vím, že se to musí, že jo. Ale byla jsem radši třeba, když mi rodič zavolal, zeptal se na tohle, než abych s ním mailovala. Takže toto mě úplně, to mě nebavilo. Hm. No a co mě tak jako úplně taková věc, která mě úplně srazila na kolena, možná je to i téma některých učitelek, které to taky řeší a neví, co s tím. Zažila jsem bossing, který jsem se snažila řešit, ale nevyřešila jsem ho a ze školy jsem nakonec musela odejít. Naštěstí byla taková zhoda náhod, že mi zavolala má známá, se kterou jsem dělala v mapu, a zavolala mi, jestli bych nechtěla k ním jít učit na 1. stupeň. Shodou okolností je to škola, na které jsem vlastně teďko skončila. A já jsem to přijala, protože to přišlo úplně v tu nejlepší dobu, kdy to šlo. Takže to bylo, co mi sráželo na kolena, nějakou dobu a co prostě chodila jsem se staženým žaludkem do školy. Nakonec je to vždycky o lidech. A v každé profesi, ať už je to učitelství nebo jiný, záleží na tom, s kým dělá člověk a kdo mu šéfuje. Je to ne o lásce k té své profesi a často ti to prostě zkazí někdo. No. Nejhorší je, když to je kolegyně, se kterou spoustu let děláš a pak nastoupí na funkci ne ředitelky, ale ještě jako pod. A kdy tady toto zažíváš a pak nevíš, co s tím a nedokážeš si s tím sama poradit. Taková bezmoc. Jo. Já myslím, že spousta učitelů se s tím setkává denně, protože prostě tak to je. Vím, že to je časté. Tak to je. A myslím si, že je skvělé o tom mluvit, protože sdílená bolest a sdílené problémy jsou vždycky poloviční problémy. Takže ti děkuji, že se s nám s tím svěřila. Pojďme opustit teďko to seznamování a obecně tu tvoji učitelskou praxi a dostaňme se k tomu, co zajímá určitě všechny tvoje sledující, a to je učitelka Věrka. Kdy to bylo poprvé, kdy jsi začala sdílet vůbec svoje materiály? Řekla jsi si, tak mám co sdílet, třeba to někoho bude zajímat, někomu to pomůže. Uvědomíš si ten moment, kdy jsi si tohle řekla? Určitě ano. Byla to doba, kdy ještě vlastně nebyla nezdílelo se to na sociálních sítích. Já jsem si řekla, že bych chtěla v rámci Kvicu tady toto dělat jakoby školení. A já jsem to začala dělat, podala jsem si teda žádost o akreditaci na ministerstvo školství, prošlo to, takže jsem začala jakoby dělat tady školení u nás v Opavě a bylo to formou, že jsem vlastně ukazovala jsem, jak pracovat s materiály, které jsem měla vyrobené. Měla jsem už je elektronicky zpracované a vždycky jsem říkala těm kolegyním, které vlastně přišly na to školení, ať si vezmou s sebou flešku a všechno, co jsem měla, tak jsem jim tam během té doby nahrála, takže vlastně měli všechno zdarma. A
Takže tady tím to začalo Mhm. a pak přišly takové ty prodejní portály, ve kterých jsem vlastně řeknu, že jsem začínala v učitelnici a pak to postupovalo dál a to vlastně pak jsem začala tady touto cestou jít a už jsem se tomu začala věnovat jinak a nechtělo se mi jezdit po republice a nabízet tady tyto materiály takhle, takže jsem začala na těch sociálních sítích. No. Mhm. A pamatuješ si, kdy jsi si řekla, budu učitelka Věrka, vyloženě jako na ten brand, kdy jsi vzniknul a uměla jsi vůbec představit, jaký to bude mít úspěch a jaký vlastně dosah nakonec budeš mít s tím brandem a s tím, co vlastně děláš? Jaké ty materiály sklidí jako ohlas? Tak učitelka Věrka jsem byla od začátku. Mě vždycky děti říkali, naše paní učitelka Věrka a takhle. Takže od dětí. Takže jo. Takže to vlastně vzniklo díky těm dětem a potom vlastně to bylo logické, že to byla Jo. jakoby moje značka, i když to zase není nějak originální, já vím, že ne, ale tak nějak se to chytlo a prostě, Už si neumím představit, že bych ti říkala jinak než Věrka. Prostě učitelka Věrka. no, to mi takhle jako říká spoustu lidí. A teď mě spoustu lidí i poznává, tak třeba mě na letišti v Turecku oslovila, vy jste paní učitelka Věrka. Ano, jsem. Takže to je takové jako hezké. Takže tím to vzniklo, Mhm. tím se to ujalo, nějaké učitelka Věrka. Jaký to bude mít dosah, to jsem ani netušila. Tak samozřejmě toužila jsem potom, aby se to dostalo dál, aby si to nějaké ty paní učitelky kupovaly, aby si tím šetřili práci a aby vlastně ocenili že to dělám dobře. Mhm. Nebo ocenili. Jako, když se to prodává, tak Je to určitá forma zpětné vazby, že to, co děláš, děláš dobře. přesně Protože tak. někdo je ochotný Tak. vynaložit ty finance na to, aby si ten materiál koupil. Je to zpětná vazba. Přesně tak, ale jako, že třeba budu mít takové dosahy, jako mám teď a že mě budou lidé sledovat Poznávat. na těch sociálních sítích a budou si nakupovat, samozřejmě, za což moc děkuju, tak to jsem jako netušila, že to bude až takhle. Měla jsem nějakou svoji představu, kterou už jsem teda jako pokořila a už to jde dál a mě to hodně těší, že to tak je. No, já tě k tomu úspěchu gratuluju a myslím si, že je zasloužený, Děkuju. protože tomu věnuješ spoustu času a energie a pomáháš určitě inspirovat a spoustu lidí a sdílíš svoje nápady a tipy, kde všude bychom tě našli, kdybychom tě hledali, nebo když tě budou hledat učitelé, budou hledat tu inspiraci, kde všude můžou hledat tvoje materiály. Tak určitě na sociálních sítích, na Instagramu, na Facebooku pod učitelka Věrka, nebo mě mohou najít, mám e-shop, kde prodávám své materiály, pak ještě materiály mohou najít na učitele učitelům a na výukové materiály.com. Takže tam všude prodávám, ale na výukovkách a na učitele učitelům tam nejsou všechny mé materiály, všechny mám jenom u sebe. Logicky tam je to nejjednodušší si to Ano. spravovat sám. Přesně tak. Rozumím tomu. Mhm. Takže když bude prostě učitel chtít najít komplet seznam, nejlepší je to prostě přes tebe. Určitě. V mém e-shopu mám všechno, ne všechno, to bych lhala. Některé věci jsem stáhla, protože tím, že neustále se to vyvíjí, Jasně. tak takové ty první, které jsem úplně dělala a se kterýma už teď až tak nesouzním, tak ty jsem buď předělala, anebo jsem prostě je vypustila, dala jsem je pryč, takže teď jsou tam i ty starší samozřejmě. Nepamatuju si už ten úplně první. Já tuším, že se chtěla zeptat, už se Chtěla a ještě jsem se chtěla právě zeptat i na ten vývoj, což mě krásně taky vlastně tím zodpovíš, protože je hrozně zajímavý, už sdílíš dlouho, tak je to stejný jako s tou výukou, jak se to posouvá, takže ty ani za ten první materiál ještě už bys si se nepostavila, jo? Já ani nevím teďko, který byl úplně první. Já vím, které byly v té první řadě, ale nevím, který byl úplně první. Možná nějaké, co jsem si kreslila, ještě ručně nějakou stonožku a v tom bylo takový ten řetízek počítání, to Jasně. plus minus, že jo? Jasně. Tak
To Stonožka, jasná. zřejmě tady toto bylo to první a když si tak jako říkám, jako to jsem si kreslila ještě sama a já kreslit neumím, což je prostě můj velký takový handicap životní. Prostě neumím kreslit. Hele, já si myslím, že ten mýtus o tom, že prvostupňová učitelka musí umět všechno, by se měl jednou provždy vyvrátit. Prostě jako to není přece v lidských možnostech, aby uměl úplně všechno. Takže učitelka Věrka neumí kreslit. Neumím. Velké přiznání. Jo, neumím. A spousta zákaznic se mě i ptá, jako máte krásné obrázky, jako to si kreslíte, nebo ne, já si je nakupuju licenci k používání, takže ne, nekreslím si svoje obrázky, ne. Neumím. Domeček, sluníčko bych možná zvládla. No, Já teda mám hodně šišatý sluníčko, třeba já to taky úplně nejsem v tom. Tak paprsky. Jako ty, to bych zvládla. Takže jako to byly ty první a Jasně. postupně se to vyvíjí, že jo. Já zjišťuju, co se dá, co se nedá. Všechno tvořím ve Wordu, na to se mě taky často ptají, v čem vlastně tvořím, jestli používám Canvu nebo nějaký speciální program. Ne, s Canvou nejsem kamarádka. Ne? Ne, neumím s Canvou pracovat. Nejsem kamarádka ani s PowerPointem. Snažím se tam dělat takové ty skládací kruhy, ale ani tohle mě neoslovilo. Prý je to jednodušší, ale nevím, mně to prostě nejde. Rozumím. Takže já si takové ty různé věci, ty kartičky a takhle všechno si skládám v tom Wordu. A to je vlastně tak jako... Mě to úplně překvapilo, opravdu neděláš s Canvou. Ne. Já jsem viděla tvoje materiály, to není možný. Ne, Vážně je děláš ve Wordu. To musí být hrozně práce. Je, ale tohle to je právě to, co mě na tom baví. Poskládat si to a teď si to různě předělávat. Rozumím. Jo? Že ta práce zatím je vlastně ta zábava. Ano, přesně tak. A já zjišťuju, co všechno jde a co nejde. A teď si říkám, jejda, já jsem to takhle dělala ze začátku hrozně složitě, jo? Že teď přišla jsem na to, že to jde udělat prostě jednodušším způsobem. A já nemám, nebo mám neteř, která mi často radí, co teto, a to tady uděláš klik a je to. Jasně. A já nad tím dumám třeba den, dva, jo, a najednou prostě ona mi ukáže, že to jde úplně jednoduše. Ale taky ji nemůžu pořád obtěžovat. Teď už a máš toho radost, když tě takhle naučí nějakou takovýhle figl? Ano, taky, ale když na to přijdu sama, tak ještě větší. A přijdu na to, že to jde udělat takhle jednoduše, tak je to ještě o to samozřejmě lepší. Takže se pořád ráda učíš nové věci. No samozřejmě. Jako všichni, ne? Já myslím, že všichni ne. Ne? Já myslím, že všichni ne, ale myslím si, že je to super, když se prostě člověk dokáže mít tu sebereflexi a prostě se furt učit a vzdělávat. A když ho to baví, tak je to skvělý. Jo, baví mě to a moc a já doufám, že mě to bude bavit i dál a že prostě se budu stále učit a zlepšovat to a dělat to, co nejlepší. Určitě ti přeju, aby ti to šlo hlavně co nejsnáz a aby si tím pádem měla víc prostoru na to, kde hledáš tu inspiraci. Inspirace je všude kolem. Někde jdu, něco vidím a řeknu si, to by se dalo použít, z toho by se dalo něco zpracovat. Tak nad tím třeba doma pouvažuju, popřemýšlím, co by se dalo dělat a kreslím si, zkouším to i v tom počítači a pak z toho něco vyjde. Nebo nějaký námět kolegyně, něco, nebo přijde nějaký námět od zákaznic, že by tohle nebo ono chtěli zpracovat a tak já nad tím popřemýšlím. Nebo i na různých těch učitelských serverech cizích, jo, že to přetvořím do těch našich podmínek. Adaptuješ to pro český trh. Přesně tak. To mě vlastně taky zajímalo, jestli reaguješ vlastně na poptávku, anebo víš, jak se organizuješ práci, máš nějaké plány tvorby, my třeba máme nějaký plán, víš, který plníme a ne vždycky teda ho plníme a někdy se hodně improvizujeme, tak mě by zajímalo, jestli máš taky tu organizaci práci takovouhle, anebo prostě reaguješ na potřeby, že ti někdo napíše, že by něco mu chybělo, anebo právě tak jako nahodile prostě podle toho, co tě napadne. Jak to máš, tu organizaci práce? Protože s tím já bych třeba potřeba poradit.
Já myslím, že ti neporadím. Já jsem docela chaotik. A to, jak jsi teď řekla, že máte něco naplánováno a pak to nevyjde a to se opozdí, tohle Přesně tak. se někam nevejde. Já tady toto, pak jsem z toho nestresovaná. Jako, teď už ani ne v tom věku, ale trošku mě to mrzí, že to nestíhám. Jo? A teď se snažím, dělám na tom do půlnoci, do jedné a prostě s ním tak dlouho, až to je Ano. v té fázi, ve které jsem to chtěla mít. Proto já už si já si nechci nic plánovat. Mám nějaké takové cíle, které teď ani nechci říkat, to jsou takové ještě moje vnitřní, které si chci zpracovat, na kterých musím pracovat a musím je nějak dát dokupy. Ale já jsem, jak jsem řekla, jsem chaotik a já si většinou dělám to, co zrovna chci dělat. Mm-hmm. Vím, že třeba v tu dobu se učí v 2. třídě abeceda, jo? Nebo v té době, v těchto měsících se učí tohle. Takže se snažím na tohle reagovat, ale většinou si dělám to, co mi napadne, to, co chci dělat. A samozřejmě i reaguju na nějakou poptávku těch zákaznic, ale většinou teď po mně chtějí do 4., 5. třídy, protože já tvořím hodně do té 1. až 3. A chtějí do 4., 5. Já jsem tu 4., 5. třídu učila já mám pocit, že to je 100 let už zpátky. Jasně. Takže Já vlastně vím, že jsi ráda chodila s těma prvňáčkama, uváděla si je do té školy. Přesně tak. No a tak je to pro mě takové trošku vzdálenější a je už to náročnější to učivo. A pro mě je to náročnější to vyrobit. Tak teď jsem zase slíbila v chatu na svých sociálních sítích pár lidem, že se zaměřím, že se na to zaměřím. Takže teď to asi, když to jde do éteru, tak to budu muset splnit. Takže tady toto je teď pro mě takové velký úkol, co leží přede mnou a já se snažím ho už splnit nějakou dobu, ale já ho tak před sebou ještě tlačím. Tak snad se k tomu dostanu co nejdřív. No. Já se tě musím zeptat, protože to mě zajímá z mého osobního, jako z mých osobních zkušeností, my jsme taky nakladatelství, autorská práva. Ty jsi tvůrce a tudíž máš oboje. Jak ty musíš si poradit s tím, že někde nakupuješ zdroje, sama si říkala, že obrázky. Musíš někde něco jakoby nakoupit a pak máš samozřejmě i ten druhý pohled toho, kdo ty svoje materiály prodává. Jak obecně se k tomu stavíš? Jak to jako vnímáš, ty autorský práva? Jak moc velký problém to je u nás jakoby ve společnosti? Ono to není vůbec jednoduché. Není právě. Ty zákaznice si myslí, že prostě si koupí nějaký materiál a je jejich a můžou si s ním nakládat, jak chtějí. Já začnu těmi obrázky. Já samozřejmě, když tvořím ten materiál, tak ta licence... Ty obrázky nemůžu jen tak použít v tom materiálu. Nemůžu je použít jako nějaké flashkarty s tím, že tam něco nedodám. Je tam spousta těch zákazů, co nejde. A já prostě se snažím to dodržovat. Tím, že když už ten materiál vyrobím, tak ho v tom PDF-ku zamknu a tak, aby nebyly úpravy možné. Taky spousta zákaznic chce, abych jim to poslala ve Wordu. Pošlete mi to ve Wordu, já si to předělám. Hodně třeba teďko ze Slovenska zákaznice. Já si to předělám, já si to přeložím, pošlete mi to v tom Wordu. A já už kolikrát ani neodpovídám, protože já už nemám, toto je několikrát denně, že mi takhle tu prostě sílu odpovídám. Nemám tu sílu pořád do kolečka na to odpovídat. Vysvětlit, že prostě to není možné. Přesně tak. Takže já prostě ty materiály jim nemůžu poslat v tom Wordu. Nemůžu jim to poslat v té upravitelné podobě. I kdybych já třeba ten svůj materiál nebo ten text, který já tam vložím a to, co já tam dodám, i kdybych já chtěla, tak prostě s těmi obrázky to nejde. Takže nemůžu. Co se týká dalších, samozřejmě i já mám autorská práva, že to, když si koupí materiál jedna učitelka, tak ho může používat jedna učitelka. Vím, že se dělá to, že prostě si to navzájem sdílí ty učitelky. Třeba teďko byl vrchol, já to řeknu, protože to se taky často stává, to, že vás jiné autorky kopírují. Ano, kopírují. Ono ne vždy už, nebo všechno už, nebo spousta věcí byla vytvořena. A když vlastně ona si předělá něco málo,
změní tam text, změní obrázek, tak už je to jiný materiál a už není to napadnutelné. Ale to všechno já beru, prostě je to vývoj. To, že mě kopírují, fajn pro mě, protože si říkám Je to asi reklama, přesně víceméně. tak, je to fajn, jako teď nechci nikoho teda, Rozumím. nechci nikoho nabadat k tomu, aby mě kopírovali, ale když už to dojde tak daleko, že já si vymyslím to, že třeba, já nevím, kartičky, když mám práci hotovou a když pak vidíte, že tam je když jsem hotov, nebo je to, stejná prostě, stejná forma toho, potom když si rozevřete nebo otevřete sociální síť a tam vidíte příspěvek, kdy si řeknete, jo, někdo sdílí moje video, kde já vlastně se snažím upoutat na nějaký můj materiál. A Když se svojí vlastní kůží na trh, dáš tomu prostě ten čas a všechno. dobře, jsem ráda, když si to sdílí, za to já moc děkuji. Nicméně pak jsem nad tím videem uviděla nápis koupí si někdo se mnou tento materiál na půl? A tak jsem si rozklikla profil a zjistila jsem, že vlastně to je kolegyně, která taky vyrábí materiály. A to mě úplně jako zasáhlo, jsem říkala, jako, jestli si dělá srandu, nebo jako, jo, že Je to zvláštní, že člověk, který má tu zkušenost a více se tím je práce, že kdyby se domluvili v kabinetu, viď? Přesně tak, já vím, že to takhle funguje a že to takhle prostě fungovat bude. A my to nemáme možnost nějak zastavit, tak aby to opravdu používala jedna učitelka. Ano, jsou takové, vím, že jsou takové a že prostě já to nedám, je to moje, já jsem si to za svoje koupila, protože většinou si to kupujou učitelky za své peníze. Ale když to někomu dá, tak prostě bohužel je to sice porušení autorských práv, která mám uvedená vždycky v tom úvodním listě, který mám u každého materiálu. Je to tam napsáno, co může a co nemůže, ale když to někdo poruší, bohužel s tím nic neuděláme. Je mi to jasný a mě by jenom zajímalo, jak jsi potom se postavila k tomu, když někdo takhle na sociálních sítích veřejně to prostě, je to proti zákonu. Jo, je. Právě víš, jakože... Já jsem čekala, že se nějak k tomu postaví ta dotyčná. Že aspoň napíše, stáhla to. Je pravda, že to stáhla? Tak aspoň, že tak. Aspoň tak. Ale super. Čekala jsem, že napíše tak jako... Tak, pardon. Jo? Ne, prostě nedošlo něco. Ano. Může se to stát, ale prostě nepostavila se k tomu nějak. Já se k tomu prostě nějak jako dál to nemíním. Nechci se v tom pihňat, už je to prostě pryč. Jako je to prostě, už to šlo. Super. Věřím, že to musí být někdy prostě těžký tím, jak člověk jde s tou svojí kůží na trh, věnuje tomu hodně práci, že ho někdy zamrzí, že prostě ten jakoby jeho produkt pak někdo takovýmhle způsobem, nechci říct zneužije, prostě použije a vůbec si neuvědomuje, že tím může tomu dotyčnému třeba ublížit. No, já ještě k tomu, když teda o tom použití těch materiálů, stalo se nám asi, nevím, 2 roky zpátky jsme to začali řešit. Věrka Gošová přišla na to, že vlastně jsou naše materiály volně stažitelné na Uložto a že jich tam je jako relativně dost. Tak jsme kontaktovali, ať ty materiály stáhnou, vybrali jsme, které to jsou, takže je stáhli. Byly tam teda hodně dobře zaškatulkované, protože si je někdo založil jako prvouka, matematika, český jazyk a takhle. A když je stáhli, tak za 14 dní zhruba se tam objevili znovu. Tak pak jsme teda podali trestní oznámení. Zjistilo se, kdo to je. Byla to nějaká mladá paní učitelka, která začínala a zřejmě si to takhle chtěla uložit. Nevím, co zatím stálo, nechci to už dál řešit. Nicméně se stejně nic nestalo. Je to taková dehonestace, nebo jak se to řekne to slovo dehonestace? Je to dehonestace, ano. Naší práce. Já si myslím, že od té doby se to nestalo, protože teď už tam mají trošku jiná pravidla, ale i tohle se stává. A já si myslím, že je hrozně dobře taky o tom mluvit, protože to je určitá osvěta pro všechny. Že prostě třeba si to člověk ani neuvědomí a umím si představit, že já, když jsem byla jako začínající učitel, že mě tyhle ty věci vlastně, i když
ano, píšeme diplomové práce, kde se učíme Mhm. citovat a zdrojovat a všechny tyhle Ano. ty věci, tak si člověk možná nikdy neuvědomí, že některé ty materiály někdo vyrábí, že to stojí určité peníze, náklady, že za nimi ty lidi stojí a potřebují krmit svoje děti a tak dále, žít, platit hypotéky a tak dále a že je prostě to stejné, jako si koupit rohlík. Jo, No, prostě si ho koupíte a sníte ho sám. No, přesně tak. pojďme opustit obecně tohle téma, protože se nám krátí čas a já mám celou sekci, kterou se tě musím zeptat a to je prostě, Ano. říkám tomu rady a porady, jo. Někdo s takovou zkušeností, jako si ty, nám musí říct nějaké rady a tipy pro ostatní učitele. No. Takže za prvé, začínající učitel. Když, co bys poradila učitelce, která jde úplně do své první třídy? První třídy. Do své první třídy nebo do své první? Do své první třídy. Do své první třídy. Tak co bych jim poradila, tak určitě nespěchat. A každé dítě má prostě jinou potřebu k tomu, než se něco naučí. Někdo se naučí sčítat 2+2 na druhý den, někomu to trvá třeba měsíc. Takže nespěchat. Pak zavést nějaká pravidla, která musí striktně dodržovat, nebo trvat na nich a neustoupit. Oni se je postupně naučí a ta pravidla se potom už dodržují sami, pak už to jde samo. Ale prostě vydržet. Ten první půlrok je hodně náročný, hodně těžký, takže vydržet. Pak já nevím, co tam ještě, já nepřemýšlím, co bych tam ještě řekla. Můžeš klidně nám ještě říct, jak obecně přežít jako začátek. Nemusí to být, nemusíme se bavit vyloženě jenom o první třídě, ale jak obecně začít učit. Jako to musí být přece náročné po té škole, i když máš různé praxe, tak to musí být hrozně náročné jakoby přijít před tu třídu a teď co? No, já nevím. Já jsem vlastně po prvním roce vysoké školy začala učit a začala jsem učit začala jsem studovat, nebo studovala jsem dálkově a byla tam se mnou spousta těch, které už učili dlouho. Mhm. A vysoká škola si myslím, že jim nedala to, co oni chtěli. A já teď možná budu taky možná některé vysoké školy se nad tím pozastaví a začnou to brát jinak, ale já vždycky říkám, že vysoká škola mi dala akorát tik v oku a učitelský diplom. Už jsem takovou paní učitelku tady měla, která řekla úplně to též. No, jako tik v oku a opravdu jenom ten titul magistra a to, že vlastně můžu učit. A jinak vlastně na to si člověk podle mě musí přijít sám a je to těžké začít učit, samozřejmě. Je to těžké, ale když do toho tak nějak jako člověk vklouzne, tak už to potom jde samo. Připravuje se a dělá se spoustu věcí a prostě to jde. Když ten člověk je aspoň trošku, hodně. Musí být hodně prostě dát těm dětem, co nejvíc může, co nejvíc chce, co nejvíc umí, tak si myslím, že to prostě převálcuje nakonec. No samozřejmě, jako to je úplně... Takže jde v podstatě jenom o to přežít. Přežít, ano, jde o to přežít. Jde o to přežít a ono to přijde samo. Jo, je to náročné, ale já si myslím, že v dnešní době díky tomu, že je spousta nakladatelství, které divíci, jako teď ta první řada, to je prostě úplně úžasné, tam vlastně poskytuje to tomu učiteli úplně všechno, jo. Tam vlastně od začátku do konce... Snažíme se. Jo, já se na to taky těším, moje dcera to teď pilotuje, takže snad... My se strašně těšíme na všechnu zpětnou vazbu z pilotáže, určitě budeme rádi, budeme sledovat i tvůj profil, co nám o něch napíše. Takže já si myslím, že vlastně pro ty učitele je, a to nejenom v první třídě, ale takhle i těmi metodikami, že ty metodiky jsou tak propracované, že tam mají i ty hry, které s těmi dětmi mohou použít. Ano, musí se na to připravit nějak, ale už je to daleko jednodušší. Jasně, prostě už si je o co se opřít a Přesně. V podstatě si myslím, že je dneska i díky tobě a jiným dalším učitelkám úžasným, který jsou ochotné sdílet svoje zkušenosti, rady a tipy, tak je
kam sáhnout a prostě se vzdělávat nějakým způsobem. Přesně tak. Jako teď ty materiály, co vyrábím, nejenom já, ale spousta dalších kolegyň, které jsou úžasné a skvělé, tak mají úžasné materiály, ale nejenom ty, co prostě jsou znát na těch sociálních sítích, ale i mé kolegyně, které prostě jsou ve školství a jenom nemají tu možnost nebo neví, jak to sdílet dál. Ale prostě já si myslím, že mezi těmi učitelkami důležité je sdílet mezi To jsem sebou. se taky chtěla zeptat, protože to je hrozně důležitý. Dává tě to a že v tom učitelství ti to pomohlo sdílet Přesně s tak. ostatníma? No určitě. Já jsem na bývalé škole, ze které jsem teda musela potom odejít, nebo musela, než by mě zničila, Ano, tak jsme... v rámci sebepřežití. Přesně tak. Tak jsme učili paralelní třídu s kolegyní Gabkou, se kterou jsme opravdu sdělali spoustu věcí a která byla úžasná, je doteďka úžasná a bohužel už spolu neučíme, zůstala na té škole a ta taky má úžasné, skvělé věci, taky je vyrábí, taky je prodává a ale takových hodně. A my jsme spolu sdíleli a to nám velmi pomáhalo. Jo. Že fakt teď málo se sdílí na těch školách. Fakt se málo sdílí. To právě chci říct, že je hrozně taky důležitý i ten kolektiv. Už jsme to zmínili na začátku. Když máš toho parťáka, se kterým můžeš do toho jít, tak je to se učí jinak, než když jsi prostě sám. Přesně tak. Jako voják v poli. Je to i třeba trošku jinak, jo? Že nemáme úplně to stejné, abychom dávali s dětem pořád jednu a tutéž věc, nebo stejnou. Tak zase měla jiný pohled, jiné materiály a měnili jsme si to. I třeba názory na učivo, jo? Že nápady, náměty, prostě cokoliv. A člověk se taky občas potřebuje vypovídat prostě. Tak. Rozumím. Mě by ještě zajímalo, dokázala by si prosím říct naopak té druhé straně. Teď jsme se bavili začínající učitelé, ale je i celá hromada učitelů, kteří mají léta praxe jako ty. Máš nějaký ověřený tip radu, jak udržet to nadšení a tu energii i po těch letech praxe? No někdy je to těžké. No, někdy je to hodně těžké, musí to ale být těžké. Třeba mi, co pomohlo, já už jsem to tady zmiňovala, když připravit nějakou hodinu nebo dopoledne na nějaké téma, my se osvědčily skupinovky. To děti hrozně rády dělali, často jsme to dělali, nebo takové ty běhací hry, kdy děti se uvolní a pak vám řeknou, bylo super. Tak to vlastně pomáhá, mi to pomáhalo. Jo? To zase nastartovala a říkala jsem si, jo, tak to je ono, to, co chci, to, co prostě jde dál. A to ti potom pomůže i přežít takový možná ty náročné chvíle. Určitě si během učení zažila hodinu, kterou jsi si připravila a prostě to úplně rozpadla. To bylo hodin. Jak na to reagovala? Jak na to reagovat? No prostě to nechat být, jako co... Prostě příště to připravit, buď se na to nechystat tak moc, protože někdy fakt jsem tomu obětovala hodně a pak se to úplně rozjelo, ale vzít si z toho to podstatné, co třeba udělat jinak, čím se to rozjelo, zjistit, jako tak nějak si to zhodnotit a příště to udělat prostě trošku jinak, tu věc, nebo tu chvíli, kdy se to rozjelo, tak to trošičku jinak nastavit a jsou takové hodiny. Chtěla bych říct, že určitě je máme všichni takové hodiny. No. To se prostě stane, máš nějaký plán, už jsme si to říkali, a on prostě vybuchne. A pak si dát kávičku, chvilku volná, prostě vypnout, pustit si nějakou hezkou hudbu, dát si v uvozovkách nohy nahoru a prostě vypnout, jako věnovat se chvilku něčemu jinému. A pak zase se to nastartuje. Já nevím, mě to vždycky tak nějak šlo samo. A měla si třeba, teďko se hodně skloňuje takové to syndrom vyhoření. Hodně se o tom mluví. Nemluví se o tom jenom ve školství, mluví se o tom obecně, ale teď mezi učiteli je to velké téma. Myslíš si, že to bylo vždycky? Nebo je to právě těmi vyššími nároky, které na učitele jsou momentálně kladeny, že se to často učitelům stává a mají pocit, že to učitelství už jim prostě nepřináší tu radost a pak se to propíše i samozřejmě do té výuky. Logicky. Samozřejmě, ano.
No, já si myslím, že to bylo vždycky, Hmm. ale ne v takové míře, jako je to teď. Já si myslím, že je to tou uspěchanou dobou, tou digitalizací a vším prostě, nevím, ta doba Je je toho moc. taková, je toho moc, jak už jsem říkala v začátku, porady, pořád nějaké vypisování a tohle. Nároky těch rodičů na ty učitele se zvyšují, neustále se zvyšují. Tlak z rodičů je obrovský. Obrovsky. A oni, mám pocit, že začínají do té výuky mluvit víc a víc a jako Každý, jako kdo prošel základní školou, může učit. teď jsem to chtěla říct, prostě všichni si myslí, jako já jsem taky byl na základní škole, takže všichni jsou jako by učitelé Ano. a myslí si, že do toho mohou mluvit. Samozřejmě vyhořela jsem i já. Doutnala jsem párkrát a vždycky jsem se z toho nějak dostala a teď už toho bylo opravdu hodně. Všechno tady toto dokola, to, že jsem dělala ty materiály, já jsem vlastně většinou o 6:30 byla ráno v práci. Jela jsem do odpoledne jsem už nebyla schopna vnímat, takže já jsem po obědě šla domů, vypla jsem, přichystala jsem si věci na druhý den do školy a pak jsem si sedla k materiálům a seděla jsem třeba do 10, do 11 a vyráběla jsem materiály. A pak už to prostě bylo to tak náročné, že už jsem si říkala, to už nejde, musím jedno vypustit, protože teď jsem chtěla říct v uvozovkách, ale ono to nebylo v uvozovkách, já jsem táhla nohu. Nastaly zdravotní komplikace a když začaly prázdniny, tak jsem zjistila, že najednou je po těch zdravotních problémech prostě necítila jsem absolutně nic, takže jsem viděla, že to je vyčerpáním. No a řekla jsem si, že zvolním, že budu mít jenom půl úvazku, takže jsem byla domluvená, že v září začnu na půl úvazku. To bylo v loňském roce. Nicméně kolegyně dlouhodobě onemocněla, takže jsem nastoupila zase na celý úvazek a tak nějak jsem to prostě už jsem to nedávala. Navíc jsem tam měla se zdravotním problémem žáčka, který neustále omdlíval, nepřišli na to proč. Do toho mi tam Ježiš, to dlouhodobě... psychicky hrozně náročné. Bylo to velmi náročné. Do toho dlouhodobě, protože když už ten chlapeček bylo vidět na něm, že se začne třepat, tak tam chodil s ním dědeček do výuky, takže tam dost dlouho, hodně dnů, týdny seděl dědeček ve výuce a takže jako bylo to psychicky velmi náročné. To si neumím vůbec představit. To je strašný zásah do toho kolektivu. Byl. A já už jsem prostě řešila, já jsem chodila domů vyčerpaná. Říkala jsem si, že už nedávám dětem to, co bych jim dát měla a že si dám prostě pauzu. Poprosila jsem pana ředitele, jestli bych si mohla vzít do konce školního roku neplacené volno. On mi vyhověl, našla jsem si za sebe náhradu, no a během toho půl roku, kdy jsem byla doma na tom neplaceném volnu a dělala jsem jenom ty materiály, tak jsem zjistila, že tím, jak jsem se věnovala 35 let cizím dětem, že mám konečně čas a energii se věnovat se těm vlastním, těm vnukům, které jsem potřebovala. Ten byl nemocný, tak jsem ho pohlídala. Ten starší potřeboval zavést na trénink hokejový, tak jsem ho zavezla a prostě měla jsem najednou na ně čas. Takže jsem si řekla, že ještě nějakou dobu z toho školství chci být takhle jako ne pryč. Já z toho školství nejsem pryč. Nejsem pryč, ale prostě z té školy, že jsem pryč. A teď to nebylo nic proti škole, bylo mi tam fajn, byl tam skvělé kolegyně. A je vidět, že ředitel přišel s tím, když bylo potřeba. Ano. Tak. A tak jsem si říkala, že ještě si to prodloužím, nevím na jak dlouho. Měla jsem možnost se vrátit do jiné, nebo nabídli mi do jiné školy, ale nabídka byla velmi lákavá, ale ještě není ten čas. Ne, není ten správný čas a uvidíme, jak to bude dál, co se vyvrbí. Nechávám to volně plynout. Nechávám tomu prostě otevřená vrátka, uvidíme. Já se tě teda možná zeptám, pomalu se nám stlačí čas, já bych se zeptala ještě na tolik věcí, ale asi se spíš teď teda zeptám, jako když se ohlídneš zpátky a mohla by si teď, v tuhle chvíli, učit tu svoji nejvíc oblíbenou třídu, kterou si odvedla na jeden jediný den. Co by si s nima dělala? Nemůžu říct jedinou třídu. Tady těch tříd bylo víc a snad se všema jsem zažila ty krásné okamžiky.
Hm. A to je krásný, když mám paní učitelku, která to prostě má, tak takhle no. Co bych takhle Hm. si přála pro svoje dítě. Děkuji. To není to lehké teď odpovídat. Chápu. Určitě bych si s nimi sedla, udělala komunitní kruh, Hmm. poví... popovídala si s nimi, uh, pak bych jim připravila úžasnou běhačku nebo ještě jednou. Skupinovku. Tak připravila bych pro ně úžasnou běhačku, skupinovku. Prostě ten den byste strávili spolu. Užila bych si to s nima. Jasně. Pozim. Je mi to jasný. Je mi to jasný. A dobře, já tě trochu vysvobodím. Prosím. Já tě trochu vysvobodím. A dobře, když vem si, že jsi teďko tady a máš tu možnost promluvit k učitelům libovolného věku, libovolného vyznání, metod a tak dále a tak dále. Dokázala by si dát dohromady jeden vzkaz, který by byl prostě teď vám, všem učitelům tohle teď vzkazuju? Tak teď mě napadá jedno jediné takové, jako pokud tu práci máte s dětmi rádi, tak vydržte. Ta práce stojí za to, je skvělá, děti stojí za to. Jsou úžasné, skvělé. A to je asi, jako si myslím, že to je hodně důležité vydržet. Mění konec konců každý učitel život spousty a spousty Ono to lidí. musí být poslání. Je to poslání. Není to, Jako není to profese jako každá jiná. Přesně tak. Jako pokud to chce člověk dělat dobře, tak to musí brát jako poslání. Mě to teď úplně mrzí, že to musím ještě doplnit, protože to je přece tak krásný závěr. Nicméně my máme jednu takovou klasickou otázku, protože jsme podcast před tabulí a to jsem si vymyslela já na začátku a teď mě to často limituje, ale chci se toho držet, protože každá tradice má svou hodnotu a i teď se tedy zeptám na jednu takovou závěrečnou, úplně poslední, hodnotící otázku. Jirko, ty, kdybys měla možnost ohodnotit české školství, respektive z pohledu toho, jak podporuje učitele dneska, na stupnici od 1 do 5 jako ve škole, jakou známku by si mu dala? To jako vážně? Mm-hmm. Já budu asi hrozně kritická. Můžeš být, zatím jsem tady měla samý, jako vždycky to dopadlo nějak hrozně pozitivně, tak jednou by Fakt? to chtěl, ale já jsem nedávala tu stejnou. Aha. Pozor, nedávala jsem tu stejnou, aby jsi nemyslela. Takže bych ráda taky jednou slyšela, jako jak to opravdu je. Takže klasické české známkování, od kterého se ustupuje. Přesně. Nebudeš chtít slovní. Můžeš ho pak doplnit. Dobře, já ho doplním. Nebude to příznivé. Já nerada dávám špatné známky, ale když budu hodná 3. To jsem čekala i horší. Fakt. Jsi Jako, dobrá. Já si myslím, že ta podpora těch učitelů je velmi špatná a že by se lidi nad tím opravdu měli zamyslet, ti, kteří se nad tím prostě mají co zamýšlet. Že by se nad tím měli zamýšlet, protože pokud nebudou podporovat učitele a pokud nebudou do toho školství dávat víc, teď nemyslím jenom peníze, ale prostě podporovat je ve všem, tak I jako, legislativně. Ono, přesně tak. Jako ono jenom i podpořit to, že prostě jde učitel ven se 30 dětmi, projde s nimi po ulici, je jednou nohou v kriminále neustále. Tak, jako často se spíše kladou házejí klacky pod nohy těm učitelům. Tím, že musí neustále vymyslet nějaké nové EŽVP a pořád něco, nějaké metody. Já do dneška neznám nějaké metody, když se mě někdo zeptá, jakými metodami učíme. Proč metody? Proč nějaké názvy těch metod? Já si myslím, že člověk má učit možná něco skloubit dohromady. Prostě nejlíp, jak umí. Asi to taky musí sedět povaze toho učitele, ne? Je to... Určitě ano. A to je o tom poslání. A já si myslím, že opravdu to školství by mělo být více podporováno. Vždyť to je budoucnost našeho českého národa a to, jak si je naučíme, vychováme, tak je budeme mít. Jo? Takže já prosím, pokud někdo si tohle poslechne
tak kdo do toho má co mluvit, tak budu ráda, když s tím něco udělá, protože to opravdu zdá se mi, že to jde o 10 k 5. Hm. Sice jsme to teďko zakončili tak jako negativně, ale víš co, vlastně celý ten podcast byl hodně pozitivní a někdy je potřeba i trošku rýpnout do těch stojatých vod, aby se něco mohlo změnit. Přesně tak. Já si myslím, že bychom měli s tím něco udělat, že by se mělo něco dít. A málem bych zapomněla. Chtěla jsem se tě zeptat, už neučíš, to už jsme tady probrali ze zhora ze spoda, proč a všechny důvody už víme, ale co teda teďko budeš dělat? Máš nějaký projekty, který pro nás připravuješ, pro učitele připravuješ? Mně se teď chce úplně říct nic. Ne, samozřejmě mám spoustu projektů před sebou. Pominu teď svoji vlastní tvorbu, kdy mám něco v hlavě, ale teď mě čekají velké výzvy právě s vaším nakladatelstvím Frau Sklet, kdy jste mě trošku nalanařili do toho, abych dělala webináře pro první třídu pro matematiku, takže to je pro mě velká výzva. A pro nás velké ocenění, že jsi to přijala. Já ještě asi nevím vůbec, do čeho jdu, ale mám ráda výzvy a nějak se tomu postavím a já si myslím, že s váma to půjde úplně jedna báseň. No a pak ještě jste mi nabízeli nějaké školení nebo nějaké... A panelové diskuze a různé další předávání. Počkat, to už je víc a víc. Ne, já budu jenom ráda, protože fakt jsem tady poznala bezvadné lidi a lidi, kteří opravdu do toho jdete s nadšením. No, hrozně nás to baví. No, to se mi právě líbí, že vás to baví, je to na vás vidět a já tady ráda za vámi kdykoliv do Prahy přijedu a pokud to jenom trošku půjde, tak to jsou pro mě ty výzvy, které vy mi tady dáváte teď. Něco vymyslíme. Já budu doufat. Tak děkuju moc. Já děkuji. A tímto se dneska loučím a taky děkuju učitelce Věrce, že tu s námi dnes byla. Doufám, že se vám tahle epizoda líbila jako mně. A pokud ano, že nás budete sdílet a že nám zůstanete věrní. Na viděnou a naslyšenou.